Čau, já jsem Tony a právě posloucháš můj podcast Spotlight. Čau, vítám tě u dalšího dílu podcastu Spotlight. Mým dnešním hostem je umělec, malíř, ilustrátor, který si říká David Jones. Čus. Čau, čau. Jsem rád, že jsi <laughs> přišel. Chtěl bych se tě zeptat na nějaké věci, protože vlastně já si jsem hrozně rád zvu lidi, kteří umějí něco, co já neumím a něco, co bych chtěl umět. A já vlastně jako se věnuju nějakému audiovizuálnímu audio jakoby vytváření, prostě nějaký tvorbě, ale neumím kreslit a neumím prostě ilustrovat a hrozně mi to chybí, protože já umím třeba poskládat nějaký fotky, dát na to nějaký fonty, nějakou jako základní typografii, ale hrozně se mi líbí lidi, co prostě dokážou vzít jakoby bílej papír, a prostě dokážou něco jako nakreslit, takže jsem se tě na to vlastně chtěl zeptat a dneska bych to s tebou chtěl probrat, každopádně začnu úplně od začátku, já jsem teď tady vlastně, já vlastně začínám poslední podcast s takovou otázkou, která se jako vlastně vrací k dětství a zajímá mě, jestli tě bavila výtvarka v dětství. Hele... No bavila, já jsem měl ve čtvrtý třídě, mě naši řekli, že prostě budu mít nějaký jako kroužek, jak mm, se jako dřív mm. chodilo, že prostě si musím něco vybrat, přesto nejede vlak. Takže jsem jako přemýšlel, že co fotbal, že jo, basket, já nevím, prostě uh, hudebka nebo tak a skončil jsem u výtvarky právě. Takže jsem začal chodit do Zušky a, a tam to asi nějak jakoby, jakoby vzniklo. Já jsem si asi dřív, teda co si pamatuju, jako kreslil doma Prostě různé věci o malování, uh -huh, prostě uh -huh. mě to strašně bavilo. Pak jsem jednu dobu chtěl být architekt, takže jsem si kresl jako kreslil dory si prostě baráku a, a vevnitř jsem se to pimpil a tak. Takže asi nějak jako to ve mně prostě bylo. Ale uh, tu zůžku jsem potom jako vy, vychodil 9 let nějaký absolvování a pak jsem to úplně nechal. A k tomu, co dělám, teď jsem se dostal jako úplnou náhodou, já nevím, pár let prostě až potom, jako Pět let třeba. Uh -huh. Po tom, co jsem to absolvoval a řekl jsem si, jako, že výtvarka už jako, m, asi nic. No. Takže já nevím, no, já, jako bavilo mě to asi jako nejvíc vždycky, nebo nějaké tady tyhle ty mm -hmm. kreativní mm -hmm. činnosti. Mm -hmm. Teď, když říkáš vlastně Zuška, to je základní umělecká škola, to je ta jo. zkratka. Jo, no. A já o tom vlastně vůbec nic nevím, jak to jako vypadá. To prostě můžeš svoje dítě, když se, prostě máš dítě, je mu šest, tak se můžeš rozhodnout, jestli ho dáš na normální školu, a pak jestli ho dáš na tu zušku. Ne, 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 ne. ta Zuška to je jako víceméně prostě volnočasový kroužek. Jo, tak. Jo, že tam ty tam prostě chodíš ne. normálně po škole, jdeš a máš prostě hoďku nebo dvě prostě výtvarky, nebo se učí tam na, já nevím, na klavír, o, jo, a tady tyhle ty. Mm, mm. Takže je to jenom prostě taková jako škola po, po, po škole vlastně. Prostě dvě jasně, hodiny kroužek, jasně, kde, jasně. kde, kde tam se do tebe snaží jako něco nalejt. jo, tak to jsem možná teď vymyslel úplně nový koncept, víš co? <laughs> protože jsem si úplně říkal, protože já nic takového jako neznám, nic jsem takového jako neabsolvoval a vlastně jsem si říkal, ty až budu mít dítě, tak ho dám prostě na nějakou speciální základku uměleckou nebo něco, ale Ok, takže jsi chodil tam a tam tě jako nejvíc bavilo, jako na střídačku si říkal, malování nějaký, kresl ty půdory. jako to jsem si kreslil hodně doma, protože jako tenkrát bylo Sims, myslím, že úplně, jo, jako, že, jo, jo, takže jo, mě jasně, to prostě jo. chytlo stavění baráku a takhle, <laughs> takže to jsem si doma prostě furt na papír. Ale tam nás jako učili prostě takový základy, jako jakože prostě tuška, stínování, přítlak, pak potom jako mm. bychom dělali i, já nevím, štětce, barvy, tempery, inkoust, jako všechno se tam jako snažili nějak jako, tam navíst a udělat nějaký jako základy. S tím, že my jsme měli první rok takový že fajn jako profesor, jakýho staršího, který jako by jsme ještě byli docela mladý, takže jsme měli respekt. A on s náma uměl fakt jako dobře jednat, že dokázal nás jako sesekat tak prase. Ale zároveň nás fakt jako dokázal něco naučit. Ale jak jsme se potom dostali do puberty a dostali jsme jako jinýho učitele, takového jako bohemistického mlaďocha, tak to šlo úplně jako do kytek, protože my jsme měli žádný respekt k němu. A, mm. a vlastně jsme se tam chodili jenom jako dvě hodiny na chill a pokecat Ale už jsme se moc jako neučili, jako nebo něco nového, jenom jsme tak nějak, nějak jako něco kreslili, něco odevzdali. Mm -hmm. Takže to byly jenom ty základy, no a asi to nějak jako ve mně jako zůstalo. Já jsem třeba nenáviděl jako štětce a tempery a malovat úplně jako extrémní. Mě nebavilo to uklízet, to chystat. Všechno a je strašně jako ironický, že to teď dělám, prostě v úplně v jiném měřítku. Mm -hmm. No a co jsi teda jako vystudoval vlastně? Jako ty máš, co máš vystudovaný? Gimpl a ekonomku. A <laughs> zrovna teď jsem to jako s, někým, s někým řešil. Říkal jsem, že kdybych chtěl, aby moje dítě se živilo focením, tak ho dám na ekonomku a učit ho budu já to focení protože mi přijde bylo schodit jakoby na fotoškolu a že spousta lidí vychodí nějakou uměleckou školu, ale pak si neumí podat daně, neumí si prostě, yes, no. si rozjet ten biznis, takže moje dítě by, jsem říkal, že by ho dal na ekonomku, aby se naučilo prostě manipulovat s penězma, založit firmu prostě, aby chápalo tady ty, aby měl nějakou finanční gramotnost a co se týče toho focení, tak bych ho to doučil já, nebo podle mě kurzy jako kurzy na internetu nebo takhle no. A znáš jako třeba nějakou historii, jako umění, nebo jsi spíš? Jako velmi málo, já bych nechtěl říct, že znám, protože bych se tím mohl jako zahnat do kouta, ale jako že asi jako znám pár jako umělců prostě z historie, něco jako málo mám, ale nikdy jsem se o to nějak extrémně jako nezajímal. Vždycky mi to teda jako jako přišlo líto, že že to jako nemám nějak víc načtený, jak ty lidi právě jako z uměleckých hmm, škol. Hmm ale jako v podstatě mi to v ničem nepřekáží jako teď, takže... Jsem se chtěl zeptat vlastně, jestli jako, protože spousta, já se třeba vnímám jako, sice dělám to řemeslo, ale prostě nevím o tom nic moc, neznám ty slavné fotografy, prostě nechodím na výstavy ve svý, jako v podstatě, a nejsem si jistý, jestli to vlastně jako potřebuju, jestli je potřeba znát tu historii, nebo... Ona je dobrý, když se asi s někým bavíš, třeba buď jako starším, nebo tak, že máte nějaký, jako, že nejseš úplně Mm -hmm. jako nějaký takový člověk, že okay, on se k tomu nějak dostal, vlastně o tom nic neví. Ale v podstatě k jako, té tvorbě, kterou ty máš rád, nepotřebuješ jakoby, znát, kdo co dělal mm -hmm. předtím. Je to jenom možná jako nějaká inspirace, nebo jako aby si třeba určil směr, nebo jo, měl nějaký background. Ale jako v podstatě stejně pak se rozhodneš, že se ti něco líbí, něco budeš dělat a budeš to dělat podle sebe. že jako, já, já jsem třeba na výstavě začal chodit jako až poslední dobou, uh -huh. takže spíš znám jako ty novodobí umělce nebo jako tady po Praze a, a tak různě, ale jakože stačí mi to, já stejně jako si něco vymyslím, udělám to a uh -huh. okay. takhle jedu dál, že takže. A co byl ten spouštěcí moment, že jsi si jako by vlastně po nějaký době řekl, že budeš zpátky se věnovat tady těmhle těm věcem? Uh, to bylo úplně random, já jsem tenkrát ještě s bývalou přítelkyní byl na svatbě její tety, Hmm. A oni měli pro pro jakoby ty svatebčany nachystanou jako nějakou zábavu. A měli vlastní fotku, kde byla vlastně ta, ta teta její manžel a, a jejich pes, jako, jako malý čtverec, který rozstříhali na 16 kousků. Venku měli malý plátno, čtverecový na 16 kousků na jako na hmm. bříšku. A ty fotky, ty kousky rozdělili 16 lidem, a každý tam měl jako namalovat něco, ten, ten svůj hmm. kousek, že pak budou mít takovou jako hezkou koláž. No a já jsem šel první s nějakým jejich kamarádem z Erasmu, nějakým Italem, tak jsme tam jako malovali, já jsem měl jako kus hlavy psa, tak jsem se tam nějak jako šmudlal, že říkám, já jsem jako dlouho nemaloval, nějak z tomu nevěnou, tak tady něco udělám. A za mnou lidi najednou začali stát a ty, kdo, kdo to maluje, to je strašně hezký a to je super, to maluješ ty. Říkám, no, Očividně. A to a namaluješ i moje, ať koupím drink, jako když mi namaluješ to moje, tak jsem tam jako začal sbírat drinky a udělal jsem asi tři další za ty jako další lidi. A, a začalo mi to vrtat hlavou, protože lidi se mě pak celý večer ptali, ty tetuješ nebo maluješ nebo jako, co děláš? Tak já jako ne vůbec, já dělám hudbu, protože jsem tenkrát ještě jako se věnoval tomu. Ale ta teta mi potom koupila, koupili mi jako k Vánocům, k narozeně, takovou sadu jako uhlu, tužek a tady, tady těch věcí tak mi to začalo vrtat hlavu, jakože jestli bych náhodou neměl možná mm -hmm. se k tomu nějak vrátit. A pokračovalo to pak první plátno, barvy, akryl a jakože jsem tady no, takže, takže to byl úplně jako fakt random věc, že jsem prostě byl na nějaký svatbě a zrovna jsem se k tomu dostal a pak lidi už mě tak nějak jako pomalu dotlačili do toho. A jak je to dlouho zpátky třeba? Šest let asi to bylo, dva, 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 patnáct, možná sedm, možná mm -hmm. tak něco takového. no. A co jsi měl teda předtím by vizi, že budeš dělat v no, já jsem chtěl být producent strašně, jako být Hoodie, maker a producent. Já, já jsem si to tady teda, teda jako nachystal jako jedno téma, protože jsem, jsem viděl, že máš na Instagramu normálně stránku na, na no, no, nějaký no. Soundcloud nebo nějaký prostě no, beaty. No, no. To je ještě takový tak jako toho, že jako nechtěl jsem to mazat, takže to tam prostě mám, ale už se tomu prostě jako tu dobu, co dělám ty v obrazy nebo jako umění obecně jako nevěnuju. No ale byla to obrovská moje vize. dělal jsem to asi 10 let. A byl to jako strašný pain pro mě jako vnitřně si potom říct, že ok, kašlu na to, začnu dělat jako obrazy a grafiku. A tomu se nebudu věnovat, protože osobně to bylo pro mě selhání, že jako 10 let investuješ, máš tu vizi a potom si řekneš well, nefunguje to úplně jako a, myslíš si, že jako kdyby si v tom pokračoval, že kdyby si jako dělal ty beaty dál, že by to jako mělo, ja. jako budoucnost jako dál, že třeba by se fakt někam dostal, nebo prostě... Jako, že týškovo? já jsem taky dělal beaty by the way, ale dělal jsem to třeba tři roky, prostě od nějakých 14 do 17 a pak jsem se na to jako vysral. Jasně a už teď můžu, jako jsem schopný říct, že prostě by mi to nedokázalo zažít jako zařídit budoucnost, víš, tak jak to máš ty třeba. No já jsem měl právě po těch deseti letech podobný pocit, já jsem si ještě právě říkal předtím, že ale deset let, možná jako na zvážení, no bude to deset let, já zvážím, jestli to jako má cenu, jestli jako by tě, po těch deseti letech se nestane něco, co mi jako ukáže, OK, je to ta cesta, nebo jako že začíná se to vyplácet, začíná se to nějak vracet, tak se na to vykašlu. A právě v té době jsem, já jsem pak se začal víc orientovat jako na zahraničí, na nějakých Beatstars, uh, prodávat jako do zahraniční ty byty a, začalo to jako trošku fungovat, že jako začaly se nějak jako prodávat. Hmm. Ale zároveň v tu dobu jsem už začal malovat v něco jsem prodal a začal jsem taky přemýšlet trošku víc jako finančně, co se jako ví, yes. víc vyplácí, do čeho dávám víc času a kolik se mi z toho vrací. Ale bylo to takový jako rozcestí, že teď OK, možná jako když tomu dám ještě dva, tři roky, tak se něco stane. Ale tak jako nemusí. A nebo teda půjdu do těch hmm. obrazů a udělal jsem jako tohle. Řekl jsem si OK, jako beaty, techniku všechno mám, můžu se k tomu kdykoliv vrátit. Teď ale vypadá, že tohle yes, yes. je pro mě jako lepší cesta, tak jako tím půjdu a to jestli třeba za pět, deset let si k tomu nějak rekreačně jenom vrátím, hmm. jako klidně, no. ale to je budoucnost. No. Dokážeš si jako vzpomenout, kolik třeba ty býty dokázali vydělat? Já nevím, je to na měsíční nájem prostě jako, nebo, nebo asi... je to prostě jenom jako fakt na tu, na, třeba to splatilo tu techniku, kterou máš? To, to myslím, že jo, jako to, tu techniku, hmm. ale já si myslím, že to je tak jako, když možná, když to trošku přifouknu, nebo si budu věřit, tak dva nájmy, jako hmm. moje ty, nějaký no, takže jako nebylo to nějak extrémně moc no. To byl okay. taky jeden důvod, proč jsem si říkal, že se asi... na to asi vykašlu. To já jsem tím nikdy neviděl ani korunu. Teda, jakoby, ale, ale taky mě to hrozně bavilo právě. A hrozně jsem to jako chtěl umět. Taky já mám nějaké prostě klávesy, no, no, no. což je jenom jakoby kontroler, že, jo, že si do toho namapuješ nějaký jako přesně, prostě přesně. zvuky. Mám vlastně, ten mám někde tamhle, dokonce sampler MPD, jo, jo, jo. Tak to mě hrozně bavilo, ale no, to víš, jak to bylo období, kdy. Dělal vič takový ty videa na YouTube, yes, yes, dělá beaty, aha, nebo aha. Fosko Alma taky vydával, jak, jak prostě na to hraje, ty vole, tak to jsem chtěl hrozně umět. A ve finále jsem se na to jako vyprtnul. A taky si furt říkám, že bych se k tomu jako vrátil, že bych si dělal třeba beaty do videí. Jo, jo, jasný, no. Ale nevím, no. Jo, jako, je, já jsem taky jako tím strašně žil a říkal jsem si, že budu to mít doma. Hmm. Možná to někdy poslouží k něčemu, ale jako ta éra byla přesně stejná. Já jsem se tenkrát znal s MRSem, mm -hmm, který mě právě k tomu dostal, že jsme ze stejného města. Takže on mě jako, k tomu nějak jako dotáhl, jako začal mě učit úplně všechny ty základy a trávili jsme u něj jako docela dost času, když dělal ještě to svoje album tenkrát, mm -hmm. takže to bylo jako pro mě hodně takový jako pohon. OK. Myslíš si, uh, jaký předpoklady musí mít člověk, aby dělal jakoby tvoje povolání? Ale jakože vždycky lidi mluví o talentu, já úplně si nejsem jistý, jestli ten talent je jako něco, co jako rozhoduje. Je to určitě něco, co ti urychlí celý ten proces se někam dostat, protože máš nějak jako vnitřně nějaké estetické cítění, nějakou jako vizi nebo nějaký um, ale jako, jsou lidi, kteří se to naučí vyloženě, že se to prostě naučí. A co mluvím, jak o kreslení, ilustrací, grafice, jako všechno se to dá naučit. Všechno už je buď na internetu, na, na YouTube, mm, tutoriály. A obzvlášť u té grafiky, to prostě jako jak ve Photoshopu, ilustrátorů za to to, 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 najdeš jako vždycky. A tak jsem se to naučil já, jako a tím se tím ty, jako živím. A, ale jako to malování, jakože je dobrý, když máš nějaký základ, nějakou teorii, jako trošku, ale ty teorie jsou takové, že se k ním dostaneš jako buď pokusomil, že uh -huh, na to přijdeš sám, a uh nebo -huh. anebo se podíváš na nějaký videa, nebo na nějakého umělce, nebo si to načteš. Ale já jako osobně vždycky říkám, že jako malovat kresly se dokáže každý naučit, že fakt každý. Někomu to bude trvat díl, ale jako dokážeš to. Najdeš si nějaký svůj styl pravděpodobně, ale nemyslím si, že to není, že to je nemožné, že to je něco jak, já nevím, jako k čemu bych to přirovnal, jako atletika možná, jako že to taky dokážeš jako vydřít nějakým způsobem. Myslím si, že třeba kulturistika se nedá úplně, protože jakmile máš prostě debilní stavbu jo. těla, tak prostě neestetickou, tak můžeš cvičit jak chceš a ve finále to třeba nepůjde, tak tam je asi důležitý nějaký dar nebo něco, ale to vlastně jakoby moje další otázka je jako, uh, jestli může člověk jako já, který prostě to nikdy nedělal, jestli může začít. A mluvím o tom o tom malování třeba, jako, protože to se mi líbí. Asi nevím, jestli bych maloval vyloženě jako štětec plátno, spíš bych chtěl umět dělat nějaký vektory, prostě Jasný. namalovat nějaký prostě, jakoby design na tričko nebo něco, tak jestli člověk jako já může začít. Určitě, jakože teď, jako v dnešní době, s tou technikou a možnostma, které jsou, si myslím, že je to úplně simple vyloženě pro každýho, jakože o čem ty mluvíš, tak jako víš co, koupí, koupíš si iPad s tuškou no. Procreate a jako jedeš, jo, a jenom jako trénuješ, jako dobrý štětce nějaký si stáhnou, kouknu se na pár videí a jako dostat to do ruky, no, jako mm. jako reference si stahovat, že, prostě třeba to jenom obkreslit, nebo aby si prostě dostal jako do ruky nějaký jako tahy, linky, jak co jako funguje. Mm. Záleží, jako, co chceš dělat, ale vždycky je tam jako, ta cesta si to, se to jako, naučit jako dostat do, ten základ jako do ruky a potom už si to z toho jako stavit to svoje vlastní. Že? Mm. Třeba jak teď si dělal to logo na, na, na ten Trash talk. No. Super. Já, jakože víš co, jakože... No to, vlastně, to je vlastně jako další otázka, jako, jak je teda ten postup. Tak dejme tomu, kdybychom vzali modelovou situaci, jsem tady já, já mám ten iPad, mám prostě Procreate, mám prostě tu tušku znám ty věci tak nějak jako, ale, ale, teď kdybych prostě chtěl, nevím, vymyslel jsem si, že chci prostě uh, namalovat nějaký prostě merch pro mm -hmm. Spotlight a je to prostě, bude to nějaký vole, klokán s mikrofonem v ruce prostě a s kšiltovkou dozadu, Jasný. tak jak to jako nakreslím. Ale <laughs> <laughs> no, tak koukneš se na fotky klokanů, první jako co já třeba bych udělal prostě OK, okay. Udělám si nějaký research, jako jak vypadá klokan, když třeba bych neměl vůbec ponětí, nebo z jakého úhlu, že jo? Prostě najdu si nějakou dobrou fotku jako referenci klokana, abych jako věděl, uh -huh. jak vypadá. A hodíš si to tam, hodíš si fotku mikrofonu, čepice, pokud vůbec potřebuješ, a pak si jakoby z toho začneš skládat. Buď jako z těch fotek si třeba fakt bym prasácky naskládáš ty fotky na sebe, uh -huh. abys jako měl nějakou kompozici, v kterou jako v hlavě chceš dosáhnout. A pak si vlastně jenom přes ty fotky začneš třeba jen fakt skicovat, jen fakt čmárat kolečka, jako nebo prostě jako, aby se jako nějak, jako jestli tam chceš mít velkou hlavu, malý tělo, já nevím, všechno možný. A fakt si udáš obrovskou čmáranici, ale mm -hmm. a pak si jenom obtahuješ jako ty části třeba, který jako budeš chtít, jako by dostávat a pomalu by budeš to by víc jako, osekávat, jak prostě sochu. Jo, když si to představíš, budeš mít prostě hrubý nějaký šutr, který mm. vypadá jako lokan s čepicí a ty to budeš pomalu osekávat yes. a ladit, až budeš mít teda OK, mám nějakou skicu, mám nějakou kompozici. No a pak už si přesto jako pojedeš jako ty ostřejší linky třeba mm. jako dál a dál a můžeš se takto trénovat furt do nekonečna. A je ten, tady ten postup. Okay. A si myslím, že bys to úplně jako v klidu dál prostě. Takže jako když si třeba koupíš kurz, nebo když prostě chodíš do nějaký takové školy, tak tam tě, že já si to tak takže tě učejí prostě, že v je školečko, pak nějaký složitější tvary a další věc je, že třeba já když maluju v tom Procreate, tak to nemám tak jako smut, mám to takový jako... Jasný. Prapodivně to má takový jako, Tyho, já ti to pak můžu ukázat, že když se podívám na nějaký obrázek, tak to prostě má jako pravidelný tvary docela. Jo, jo. A to moje je takový jako kostrbatý no, všelijak. Ono, ono ten procreate máš takovou funkci, že on ti jako vyrovnává ty linky. Není to úplně jak v ilustrátoru, kde když uděláš čáru, tak on ti fakt jako krásně jako, za, jako zatáhne. V tom procreate je to víc jako, že prostě děláš linku a ono ti to jako už tak nějak jako pomalu vede, ale jako furt může být kostrbatější. Hmm. Ale dá se tam pomoct trošku samozřejmě, že když budeš mít kurz nějaký, tak tě budou učit, já nevím, základy anatomie, perspektivy, takový ty věci, že si máš prostě odměřit tuškou. Nás to taky učili v té zušce, ale já jsem jako chvilku jsem to nějak jako dělal a pak. Takže to prostě, si myslím, Asi jako nepotřebuješ, hmm. jako každý si nějak jako najde určitý styl nebo cestu, jak to dělat. Je to super, když jako tu znalost máš a fakt ji využíváš. Já si myslím, že by mi to taky ulehčilo kolikrát spoustu práce. Ale nějak jsem se jako vnitřně nevyvinul ten systém pro to, nebo jsem se to nenaučil dostatečně, takže to jako teď jako dělám podle jako mm. poslím, ale nechci jako, že učit, že takhle je to správně, je to jako nějaký můj způsob, jak já se k tomu dostávám, ale samozřejmě, když si zaplatíš kurz, tak jako by tam je to víc profesionální mm. a učí ti takový jako fakt jako základ, jak si to i tu anatomii, a, a to, že uděláš kolečko, rozdělíš si ho na půl, jako jo, na polovinu, je a třetí máš kde. jako v obličej, máš vlastně poměr jako nosu, pusy, brady, že jo, očí a tak. Mm to jsou takové jako základy, které jako by tě tam budou učit potom, no. A, ale, ale můžeš si koupit knížku o tom a u, naučit se to doma, že, jo? Jako, že tady ty knížky existují, existují videa, takže se dostáváš furt tam, že prostě internet nebo knížky jsou základ, jakože dá se z toho čerpat. Takže se tomu prostě stačí jenom jako věnovat, dát tomu nějaký čas, prostě Přesně zkoušet tak. to. Ono se ale. říká, mám, no, že, že cokoliv, co chceš nějak, jako 10 000 hodin ti stačí na to vládnout, jako by nějak jako master something. Ne, myslím, je. že se něco takového říká, ne, ne. nechci to ale, že prostě 10 000 hodin potřebuješ hmm. jako obětovat něčemu, abys v tom začal být dobrý. A myslím, že jako to umění, nebo jako, no, to platí jako úplně. Musíš prostě furt jako jet, no, nebo hmm. čím pravidelněji s tím líp asi. Jasně, no. Já právě teď řešil i jako se sestřenkou, která jde na fotoškolu, tak ona musí mít analogový foťák prostě a papíry a nějaký ty roztoky, prostě vývojku, ustalovač a takovýhle. A já si vlastně říkám, že je jako hezký, že to bude umět, jako je to taková hezká věc prostě, ale ve finále je ti to jako do života úplně prostě k ničemu, víš co, že prostě to je možná to, jak ty si říkal, že nějaký to měření, nebo já nevím. A reálně, kdyby si měl teď třeba porovnat, tak ty taky přece by maluješ víc na iPadu asi než jako reálně a když už děláš něco jako štětcem, takovou tu, to, ře, to řemeslo nebo to umění, to faktický prostě, tak uh, to asi není, nebo myslíš, že to je jako, jak to, jak to mám říct, a, že to není jako hobby, že ti to jako vydělává, nebo je to prostě jenom proto, že se ti to líbí a děláš to jako, protože přece lidi víc potřebují digitální formu umění než, než, tu fyzickou, nebo? Jako záleží asi právě, co, co tě baví, nebo jako kam směřuješ já, jako ten digitál, já si myslím, že ten digitál v poslední době dělám jako míň. Fakt? Dělám, jako že já si třeba na iPadu, když dělám, pokud jde o, třeba o kaligrafii, tak jako si tam dělám ty návrhy, protože jsem strašně nerozhodný člověk. Takže já potřebuju jako si ten návrh jakoby doladit do té podoby, že jsem s tím spokojený a to prostě vystřídám barevnosti, hmm tahy, já nevím, styly a všechno a pak mám jako nějaký návrh a důvodit na plátno. Co se týká jako realistiky nějaký, když ji maluju, tak to prostě mám referenci, kterou mám namalovat a udělám si nějaký sketch nebo nějaký prostě jakoby něco na to plátno a jedu podle fotky. A, a jedu prostě jako se štěcem, ale uh, ten digitál dělám v poslední době víc. Uh, je třeba jakoby merch, prostě mm -hmm. pro Reného jsem teď dělal asi tři věci, což bylo strašně super. A nebo nějaký ilustrace, Buď taky, který se potom nějak tisknou, ale to je jako málo kdy, nebo není to tolik, jakože v poslední době spíš jako ty plátna a snažím se jakoby je tou cestou jako plátna a obrazy, obrazy na to, a lidi to kupujou, jakože. Takže ty jakoby reálně maluješ věci, co chceš jakoby malovat, máš nějaký prostě nápady na něco a to potom dokážeš jako prodat a to je to monetizování toho jo, jo, jo. No jasný, jakože buď si, samozřejmě jsou i jako zakázky, že mi člověk napíše, já bych chtěl namalovat tohle, tohle, tohle. Jako domů třeba, pro no, no, sebe, no, nebo no, jako no, dárek přesně, pro někoho, prosím, obraz. Takže to taky jako dělám, a, a nebo pak mám právě jako svoje nápady, který potom jako buď vystavím, nebo, nebo to někdo koupí. Co je třeba jako nejčastější teda jako situace, že tě někdo poptá, nebo že si něco vymyslíš sám, nebo co je vlastně jako tvoje nejčastější práce v poslední době třeba? Jako když, když pomenu jakoby mojí práci jakoby day job, tak, tak v tomhle uměleckém asi jako poslední dobou to byly plátna, protože jsem chystal výstavu, takže jsem se fakt jako soustředil na to udělat si nějaký koncept něčeho. Takže jsem dělal plátna a, a potom asi tak jako já ty obrazy mám rád, takže jako já dělám spíš jako obrazy. S tím, že buď je to teda můj nějaký nápad, který mám doma, dokud se neprodá, anebo jsou to jakoby zakázky. Minulý rok jsem měl, já nevím, pár, jako tři, čtyři třeba, uh -huh. ale, ale bylo to od portrétu po, po psa, prostě, že bylo to jako celkem cokoliv. A pak jako svoje věci mám víc takový, jakože, jako moje, no, jakože nej, nejsou to klasiky, že bych si doma dělal portrét jenom tak pro sebe, uh -huh. jako mám nějaký, ale má to furt trošku jako jiný koncept. A no takže jako ty obrazy asi, okay. jako ta, ten digitál je takový vyložený, že když už jako s někým dělám merch nebo něco takového, tak jako dělám jako ten digitál, no. ale není to, nebo si kreslím něco málo pro sebe, ale okay. ta míra toho není tak velká. Co je třeba jako největší formát, který si kdy namaloval? Největší, úplně největší. Aha. Děláš třeba takový ty jako baráky nebo zeď nějakou? Nebo... To, bych, to bych strašně chtěl, zatím jsem se k tomu nedostal ještě. Ale zrovna jako by minulý týden jsem byl ve vnitrobloku na, na kafesové výstavě a přišel za mnou právě jako jeden kluk, který uh, teď nějak jako zařizoval nebo nějak se podílel na, na, myslím, že na tom murálu, co dělal uh, Troun teď ve Vršovicích, takový obrovský takový, mm -hmm. barák, jakoby, takový obrovská, dneska tam má jako after party, takže tam může kdokoliv jako přijít podívat uh, ve, ve, Vršovicích na, na, na Krymské nebo na Ruské zastávka. Udělal takový obrovský zdi, prostě strašně vysoký baráku. Jak krásný to je. Takže jakože tohle bych chtěl, ale zrovna jako se mě ptal ten týpek, jestli bych jako chtěl někdy něco, takže jsem říkal, že super, že jestli najdeme v jako prostor, tak jako jsem pro, ale zatím ne. A co se týká jako obrazu, tak největší jsem dělal, uh, to bylo, když jsem začínal, asi to byl tak první rok nebo dva, uh, asi možná v prvním roce, jsem začal dělat obrazy, tak jsem dělal pro Izomandiase, uh -huh. uh, Gucci Mena a Young Tagera. To bylo 150 na 120, takže jako pro mě, který jsem začínal, jsem jako mi napsal, že chce takhle obrovský a že tam chce prostě reálně dva týpky, prostě skoro od, od, nohou až po, až po, hlavu. S těma všeha mají prostě jako kabát a řetězy a všechno. Takže to byl jako velký jako challenge pro mě, ale mají to doteď ve studiu. A, a takže jako je to super, vždycky, když to vidím prostě v nějakém klipu, který asi měli tři, čtyři klipy, kde, kde, to tam jako vždycky v pozadí, v pozadí se ukazuje, takže jsem vždycky strašně šťastný, že OK, jakože možná bych to udělal trošku líp, jako dneska, Jasně, no. ale jsem s tím extrémně jako spokojený, ještě, že to dopadlo takhle, že to jako furt mám na očích občas. A to byl pro mě jako nejvíc jako to jako jej, mm -hmm. asi impuls toho, že to je jako správná cesta, když jsem jako ze sebe dokázal vypotit tohle. Jasně. Tak jsem si myslel, že to asi jako bych se tomu měl věnovat víc. No. To je naše vlastně jako na té práci asi nejhezčí, že za sebou vidíš ty. Ten výsledek mm -hmm. fyzický, ještě kor, když něco namaluješ, víš co, já třeba dělám fotky, co jsou online, tak jako by to. Že to vidíš na Instagramu, dobrý, ale když pak prostě ta věc, když to pak jako namaluješ, podíváš se na to a vidíš to fyzicky před sebou, to musí být úplně jako. Je to, je to super, že já většinou jsem, třeba, když dělám tady ty realistiky, jsem u toho jako hodně nalepený a prostě tam dělám ty své mm -hmm. detailíky nebo prostě tak nějak. A, a kolikrát mi to nedává smysl a říkám si, že tady jako prostě čtyři nějaký jako barvy linky, vůbec nevypadá, jak to má vypadat. Ale potom to jako dodělám, odstoupím si od toho pár metrů a koukám na to, že to jsem udělal já. <laughs> úplně unreal, kolikrát jsem viděl jako pár obrazů, to jsem třeba se k ním dostal jako později, že jsem byl u někoho a viděl jsem ten obraz. Ozvlášť třeba u Milion Plus, který jakoby, tam jsem dělal víc pro ty lidi. A viděl jsem ty obrazy, tak jsem říkal, jak já jsem to udělal. Jako to, mi úplně, to není možný, že jsem tohle to namaloval. A, a jsem tak nějak <laughs> nad tím přemýšlel, jak já bych to teď jako znovu udělal. A prostě mi to přijde úplně absurdní, že že jako seš v nějaký jako tý, tý flow, nebo že prostě nějak to dáš, ale po, se čase koukám na to a ty vole, jak? To prostě nechápu, sám nechápu, jako, že to jako, furt, jako vypadá dobře. A že, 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 jsem to dokázal já jako svýma rukama. Ok, kdyby smaloval, ale ten barák, ty vole, tak tam je zase postup jaký, já úplně vidím, jak bych se prostě ztratil, vole, když by to byla fakt velká zeď, já bych se úplně ztratil v prostoru, vole, já bych to prostě, měl bych photoshopový nějaký prostě jako nějakou montáž, vole, na papíře, vole, řekl bych si, dobře, takhle to bude vypadat. Přijel bych pičo lešením prostě k tomu baráku a úplně bych se ztratil a začal bych to dělat úplně blbě, jako, jak se, jak se tohle to dělá, a to si musíš udělat nějaký značky. No jasný, no, jakože většinou se dělají značky třeba, nebo projekce prostě, jo, že máš prostě velký projektor, na, pro, promítneš si to na tu zeď, uděláš si základní linky a, a potom jako jedeš podle toho, a nebo, nebo spousta lidí, já jsem tak podle toho dělal poslední obraz, že jsem se to chtěl strašně zkusit, že určitý jako dělají, Uh, prorok, myslím, že je strašně skvělý týpek. Uh -huh. a, dělá strašně jako realistiky s prém na zdi. A on si prostě na, na, jako na čísla prostě, nebo písmenka, prostě takovou jakoby smět něčeho. Uh -huh. To si pak jako vlastně vyfotíš, na to si dáš ten obrázek a máš to taky jako šablonu. Vidíš, že třeba v půlce tady Ačka má jako uda čáru. Je to, je to šablona, jako, je jako styl, buď si to promítneš a udáš si v obrysy, nebo, nebo, prostě si tady jako tam něco načmáráš a podle toho si jedeš, je to tvůj nějaký jako guide, hmm. jak, jak, jako se tím dostat, no, a nebo prostě si uděláš jenom tečky, jakože cokoliv jako, jak, jako ti vyhovuje, že podle toho, co děláš, jak je to složitý, a takže, takže tady, jako tady tyhle ty věci jsou jako užitečný, no, protože jinak by se z toho no no, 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 jasně, no. Ta projekce zní ale chytře docela, to mi vůbec nenapadlo, teda mimochodem to jsem úplně jako pitomec, že mi to nedošlo, ale to je přesně a když jsem prostě chci něco překreslit a mám takhle, tady mám ten vzor a maluju, tak je z toho úplný paskvil, protože prostě vole já do toho koukám, udělám čáru a ono se mi pak ty čáry najednou nepotkájí, najednou Jasný. prostě zjistíš, že to je jako deskopce celý, prostě já to by byl jako můj největší struggle. <laughs> Ale to se mi stávalo taky, já, já i když jako kreslím prostě něco v digitálu, tak mi prostě udělám 20 linek, než udělám tu správnou tou rukou a furt to jako vymažu a udám znovu a další a další. Takže to je tak jako pain, jako není to, že bych prostě si vzal teď iPad a teď jako z první dobrý vyšvihnul něco a tam milion fakapů, který prostě musím opravovat během toho celého procesu. No, ale jak říkám, jako ta, ta, ta projekce je super. Já jsem vlastně dělal jednu zeď a to byla jenom v kanclu u nás, hmm. takže máme na recepci vlastně, my jsme jakoby, uh, navrhli logo, jakoby takový jako custom logo, že máme jenom tvar v podstatě jako naše agentura, takže jsme do toho na, jako nakreslil, jsem tam jako golema a dva, jako dva týpky, který stály jako z zrodu té agentury. A takže jsem to potom kreslil na tu zeď a hmm. taky to byla prostě projekce, kde jsem si obtahoval, udělal jsem si linky pak jsem si to vybarvoval, trávil jsem tam víkend takhle jako na recepci, no, <laughs> 4 do rána, to bylo, to bylo výtečný. Je to, je to finančně náročný takový jako malování, já nevím, jako jestli no, ty plátna, kde, kde, se to dá třeba koupit? Plátna koupíš bude? asi v každý jako výtvarných vytvarný, potřebách, nějaký jako základní rozměry. Hmm. Nebo si prostě objednáš a pokud jako, si to chceš dělat úplně po svým, tak si vlastně to plátno jako můžeš udělat sám, že jo? jsou to, hmm. je to vlastně jenom dřevo, který dáš do sebe, natáhneš na to plátno a zacvakáš to. Z čeho je to je to plátno, to je nějaký, uh, tex... to jsou jakože jsou jsou jako bavlněný, jsou Jasně. potom nějaký jako mix ještě s něčím, vlastně, což je vlastně to nejvíc mainstreamový, který si kupuješ, tak tam máš, myslím, že podíl 70, na 30, nějaký mm -hmm. něco ještě mm -hmm. jako nepřírodního A ty myslím, že normálně kupuješ, a myslím, že i v Hornbachu se nákoupen, jsem taky něco kupoval. Takže jako pok a pokud děláš plátná, děláš nějakou třeba abstrakci, jako kde trošku pár barev nějak jako naplácáš, tak to vlastně není moc nákladný. Uh -huh. Myslím, že nejvíc nákladný asi je uh, dělat jako se sprayem a uh -huh. Protože a obzvlášť jako ty větší, buď ty zdi nebo tak, protože tam vyplejtováš spoustu jakoby, sprayů na to, které nejsou úplně levné. Takže tam jako samozřejmě potom i ty ceny těch zakázek jsou jako trošku jinde ale jako to, co je, jako mě doma vydrží barvy extrémně dlouho, jako třeba akryly jako na, na takže to, jako ty náklady do to jsou, nejsou tak velký. Koupíš plátno, který je asi nejdražší a, a pak jako dokupuješ barvy v štětce, okay. ale furt to nejsou jako tisícové položky, takže, takže to je na pohodu. A ono je jako by několik technik, že jo, jak se maluje a co je třeba tvoje nejoblíbenější jako technika, ale Já úplně nevím, jestli jsem se nějak jako prošel všema technikama. Já jako strašně mě lákal dlouhodobou, no ještě furt láká olej, protože uh, ten olej se úplně jinak maluje, úplně jinak se míchá ta barva. Uh, ta barva ti vydrží díl na tom plátně, jakože mm. než zaschne, takže ji můžeš jako se k tomu vracet, mixovat, to dělat, ty stíny tam se dělají úplně jako, když vidíš ty starý obrazy takový, jakože fakt, že to vypadá reálně, protože ten volej prostě se ti krásně dokáže rozmazat. U toho akrylu to jde, ale je to takový jako aspoň pro mě trošku složitější. A mm -hmm. zvlášť třeba můžeš dělat ještě s vodou ten akryl nebo suchý, takže já většinou jako jedu víc jako, že s tím tím suším, kde, kde si jakoby to tak nějak jako mixuju ty, ty, ty barvy až na tom plátně a nepoužívám do toho moc tu vodu. Takže jako to mě baví asi, nebo já jsem se k tomu nějak dostal, strašně mi to jako sedlo vyhovalo, mm -hmm. mi to jak, jako stínováním, tak jako vším. Je dobrý, že ti to zaskne, že jako si něco neposereš, teoreticky zase ono to má jako svý výhody a nevýhody. Ale jako tohle to no, plus jako ta kaligrafie, což je jako to úplně To se mi hrozně styl. líbí, jako jak děláš takový, jak máš, já jsem to jako jenom viděl, takže to znám jako z pohledu, ale je to prostě jakoby pero, který má, je to jako by takovej skalp, pel, taková jako pilot má, pen, to, má to takové jako hra špičatý a ty když děláš to písmenko a děláš to takhle, tak je to úplně linka a pak no, no, z toho no. můžeš udělat jako, to se mi hrozně líbí ty vole. Prosím. No parallel pen, myslím, že se to jmenuje. Tak nevím. No, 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 jakože tady to se používá hodně právě buď jako, že lidi s tím dělají na Instagramu, hmm. jenom vydá, hmm. že něco malujou a dávají to tam, anebo, nebo si ty to jako skvělý na Jako ruky a, a stylů, prostě té kaligrafie, že si můžeš jedno slovo udat jako v x možných variantách. A to je super věc, no, jakože na, na, na trénink, jakože mm -hmm. já jsem s ním taky se strašně vyblbnul z začátku a, a pak už jsem jako začal víc dělat štědcem třeba, anebo fixama se to taky dá. Ale je to něco, co mě pohltilo poslední asi tři roky, že jsem, mně se vždycky líbilo, když jsem na to někde narazil a, a říkal jsem, já bych si to chtěl jako taky naučit jsem měl takovou tu tendenci, že mm. prostě všechno, co vidím a líbí se mi, tak potřebuji umět nějak. to taky právě, no. Takže jsem, takže jsem jako úplně se odklonil od toho malování v obrazu a začal jsem prostě furt jenom si malovat jako písmena a a tady tohle to je, až jsem se jako dostal do nějaký jako fáze, kde si teď dovolím říct, že jako že mi to jde. Mm -hmm. Neříkám jako, že jsem v tom hodně dobrý, protože tady v Praze jsou týpci úplně na jiném levelu, ale jako jde mi to a jako jsem s tím sám spokojený samozřejmě tam jako furt jako co zlepšovat, jako hledat se v tom. Ale je to super, no? je to takový jako odpočinek, když dělám ty, ty realistiky nebo něco takového jako většího, že tady na tím nemusíš moc přemýšlet, udáš si nějaký návrh a pak jako si jedeš, udáš si hezký plátno během dne, prostě pár hodin. A je to takový jako fajn, no? a je to zase jiný styl trošku, když si odskočíš, když jsi jako trošku fed up jako s nějakýma jinýma věcma. No? OK. Hele, <laughs> uh, úplně zase se vrátíme jakoby na začátek, nebo, nebo jako to hodně s obecníme, ale jak bys třeba definoval umění, co pro tebe znamená jako slovo umění? <laughs> já nevím, jako sebevyjádření asi nějaký, uh, jo, protože umění, každý si pod uměním dokáže představit úplně jiné věci. V dnešní době taky každý uměním nazývá úplně něco jiného, hmm. s čím třeba já kolikrát jako nesouhlasím ale to je právě asi ten, jako, ten základ toho, že umění je prostě, řekl bych, jako takový nedefinovatelný, jako, že samozřejmě máš styly, máš směry umělecký, tady tyhle ty teoretické věci fajn, ale umění pro někoho je prostě nalepit banán jako na plátno, že jo? a pro někoho je umění udělat prostě třímetrovou realistickou jako fresku někde jako na strop kostela, že jo? Takže to jsou úplně jako dvě, dva odlišné světy, takže já si myslím, že každý umění něco vytvořit asi, jako mm -hmm. kreativita nějaká, že vytváření věcí, které se ti líbí, nebo které bys chtěl, aby existovaly. Mm -hmm. A přijde ti taky jako, že vlastně se za, já jsem hrozně alergický vlastně, jako, nebo alergický, já tomu vůbec jako nerozumím ve své podstatě jako umění a prostě já když pak vidím něco, což je prostě, random načáraná prostě nějaká věc, ve které já nevidím vůbec jako žádnou message, nevidím tam ten objekt, nevidím v tom vlastně jako nic, co by mi něco připomínalo, prostě je to jako random nějaká abstraktní, tak jako vlastně, nebo nebo rozmazanou fotku, kde mi někdo řekne, no to je umění a já vždycky jako se na to dívám, říkám si, jako možná je to umění, ale mně to spíš přijde jako takový, <laughs> jako netechnická znalost, typu, nebo technická neznalost, spíš takhle. A jako že jakože... No, já Jak to já, vnímáš. Já jako to dokážeš jako... vyčíst ty abstraktní věci, nebo taky to máš takový, že jako máš radši ty konkrétní, jako já mám třeba fakt rád hezky nasvícenou fotku, ideálně úplně jako bez zrna, prostě žádný šmouhy, Jasný. prostě nic takového mám to rád jako pěkný prostě, aby to Aha. bylo jako čistý, aby to bylo prostě, že ty kdo to vyfotil, tak si řekneš, ty vole to umí prostě. Jasný, no jako já se úplně teď jako nechci jako, Nechtěl bych někoho nasrat, ale uh, kolikrát mi přijde, že prostě někdo, když někdo něco neumí pořádně, nebo to prostě nějak dosere, nebo něco, tak řekne, no ale to je umění. Je takové, jako že mě dost často se setkávám s tím, že prostě, když někdo řekne, že něco umění, tak jenom taková jako výmluva, jak se vykroutit z toho, že prostě něco není hezký. Mm, jako, jo. Mm. Ale je to právě strašně subjektivní, takže jako každý to může vnímat jinak, jako i ty obrazy, i ty fotky, jak říkáš. Uh, abstrakce je třeba něco, co jako nedělám tolik. Jako líbí se mi to, že to někdo umí, že v tom jako má nějaký systém, nějak to jako tvoří. Na druhou stranu já si vždycky říkám, dobře, tak jako to každý jako dokáže nalejt nějaký barvy na plátno. Což je trošku jako takový alibistický, protože jsem to mohl udělat taky, že jo. to na to no. jako nadávat. Ta, takže jako že je to zase jako víc taková forma dostupná prostě pro kohokoliv, kdo prostě neumí nakreslit jako člověka, tak si může dělat takovýhle plát na doma. Třeba jenom pro radost, nemusíte ani prodávat. Ta, ale ta abstrakce je pro mě víc většinou jakože z toho obrazu máš pocit, než jako, bys tam hmm, něco viděl. Hmm, hmm. Že prostě se na to koukneš. na tu, já jsem teď taky jako párkrát viděl nějaký abstraktní prostě se. A někdy je to prostě, že ti to nějak jako s tebou jako cvakne a je to teď super. Prostě mám z toho dobrý pocit, když na to koukám. Jako tam nějakou dynamiku, nějaké emoce možná. A to myslím, že ta abstrakce slouží k tomu, spíš jako pocitově, emočně se na to nějak navázat. A když se máš doma, a sedíš na gauči a koukáš na to, tak prostě to něco s tebou, Ně, tebou dělal. Takže by jako podle tebe třeba, což by mohl být hezký titul, že jako umění musí u, jako vyvolat emoce. Podle určitě tebe. určitě. Jako to myslím, že není to poprvé, co by to jako někdo řekl, že to jako okay. platí. A je to u, u té realistiky jako taky vidíš tam, ale tam máš třeba postavy, vidíš tam příběh, se kterým se nějak jako emočně stotožníš. A nebo prostě vidíš na našmechaný yes, barvy, yes. které ti vyvolávají radost, smutek, já nevím, zlost, cokoliv. Takže jako. Ta emoce je umění určitě je extrémně důležitá. protože bez toho by to bylo, jakože musíš k tomu mít nějaký vztah vnitřní. Nesmí to být že je to technicky dobře udělaný, ale musíš jakože fakt to mít rád, jako vyloženě vnitřně rád, jako to, na co na co koukáš. A pak většinou jako, bys měl být šťastnější, že. Jo? Nebo okay. smutnější, možná, <laughs> jestli to vyhledáváš. Ta, co tě třeba jako inspiruje? Co v tobě jako dokáže vyvolat ten drive, že prostě jako, nebo jestli máš třeba nějaký jako rituály, který prostě já nevím, že si prostě dáš víno a hned ti to jako prostě a malovat, nebo jestli prostě si zahulíš, nebo něco takového, co je ta, ten spouštěč u tebe? Většinou, jak jsem říkal, jakože hodně často se mi stalo, že jsem někde něco viděl a říkal jsem si, to je super, já bych to jako chtěl mít třeba na plátně. A nebo, nebo to ty jo, nevím, jako buď ta kaligrafie, nebo, nebo i ty jako v obrazy obecně. Mě. Jsem měl, někde jsem něco viděl, mohlo to být jako film, seriál, komiks, jakoby cokoliv. A říkal jsem, to by vypadalo dobře prostě na plátně. Protože jsem, já jsem začínal třeba první obrazy, co jsem dělal, tak byl takový koncept Faces You v závodce Don't Know. Mm -hmm. a, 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 vlastně byl to, to Cezar z Planety Opic, potom to byl Joker, Pennywise a tady ty jako jakoby kladný nebo záporný komiksový nebo sci-fi postavy, tak jsem si začal dělat prostě jenom jejich obličeje jako s nějakým jakoby, úhlem jako pozorování, prostě jakože oči hlavně a, a ten obličej. Mm -hmm. a, a, chtěl jsem prostě mít jenom, prostě mě bavilo mít tady ty, ty obličeje, protože jsou to postavy, které, které mám nějaký vztah, který se mi strašně líbí. Takže jsem si začal dělat tady tu kolekci, ke který se teď plánuju vrátit, protože to bylo, to bylo tenkrát 2016 a já jsem myslel, že to, bylo, už to bude moje první výstava. Už nějakého sedmého obrazu jsem skončil, protože jsem přesedlal úplně nikam jinam zase, jak to bývá, jak to mám ve zvyku. Takže se teď k tomu plánu jako nějak vrátit a, a to, je to je to, to strašně super. Je to, občas mi lidi řekli, že to je creepy, protože pak jako mám doma plátno, kde na mě kouká clown ze zdi. A vypadá to, že na tebe kouká z jakého úhlu jako tam stojíš. Což jako ne, všichni jsou úplně s tím OK. <laughs> Mně to nějak nevadí, já jsem si na to zvykl. Ale je to taková jako, creepy, moje jako, úchylka malá, jako, že mít takhle ty oči na sobě, je to super. No. Takže uh, tohle to no, asi jako, že věci, co vidím okolo, nějaký jako, politický dění tolik úplně, mm -hmm, do toho se moc mm -hmm, nepouštím, mm -hmm. jo, nějaký tady, tyhle ty věci, já radši jako, by budu v čilu, než abych se tady, jako, rozproudil nějaký debaty, i když by to možná pro mě mohlo být jako, nějaký benefit, ale nějak, jako, je, jakož politiku nesleduju nějak moc, mm -hmm. nechci jako, zrovna Neco, dělat chytrýho že spíš nějaký jako možná emoční nějaký stav, jako mindsetový, nějaký takový jakoby, že to, co jako ze mě nějak jako jde zrovna v tu chvíli, tak jako se snažím vyfiltrovat asi. Okay. A Což... to samotné vytváření, jak jsem před chvilkou se ptal, vlastně jako děláš to úplně jako, tři, máš třeba, že to dě, jako děláš třeba v noci? Většinou v, noci. většinou v noci. A to je kvůli tomu, že, že přes den jsem v práci, takže... Jasně, jasně. <laughs> a, a střízlivej radši, abys na to měl ten... Ja, radši, střízlivej, střízlivej, radši střízlivej, jakože dám si u toho pivko nebo něco podobného, nebo já prostě z, z whisky nebo tak a popijím touto, to u toho, to mi jako nedělá problém, ale jakože bych jako měl takový, že si potřebu nalomit nějak jako víc a pak jakože něco vznikne. To, to jsem to se mi stalo jednou, jsem přišel z nějaký párty nebo z hospody a měl jsem rozdělanýho taky nějakýho psa jako zakázku. Byla jedna ráno a já jsem už jako cítil, že jsem docela dost, tak jsem říkal, já si k tomu sednu aspoň na hoďku, než půl spát, něco udělám. Tak jsem jako, že, si to připravím na druhý den, jenom, že se to tak jako rozčmárám, abych věděl, kde co kde. Pak po hodině jsem od toho odstoupil a říkám, to je dobrý, to vypadá fakt dobře, jakože, ale jsem trošku jako nalámaný, tak jako nebudu to teď hratit, jdu spát. V druhý den jsem se probudil už jako střízlivý a furt to vypadalo dobře. Hmm. Takže se mi to jednou stalo, říkal jsem si, jestli to náhodou, jako že ta hladinka určitá tam, jako funguje. Ale asi to není jakože <laughs> rituálně, že bych se zmrzkal po každý, když to ono, ono pak jsou i jiné věci, že si můžeš prostě zahulit, nebo jsou no, lidi, kteří si berou. Nějaký psychadelika, který je dokážou prostě jako, já nevím, jako... To je dobrý fakt... možná na inspiraci, to, to, jsou takový... to jsem zatím ještě neskusil, ale jakože, aby ti to mnuklo nějaký nápad, to je asi super, ale u toho procesu, já jsem rád, že se na to soustředí, že se na to dokážu vůbec soustředit zastřízlivá, jakoby s čistou hlavou. A myslím si, že kdybych si dal jako brko do toho, tak jako buď u toho usnu, anebo na to budeme tak jako koukat a neudělám vůbec nic. Hmm. A ty jdeš vždycky teda s konkrétní představou a tu jdeš dělat. Většinou jo, no. Nikdy se nestane, že by si si třeba jako sednul k tomu a řekl si tak já nevím, tak něco random prostě začnu zkoušet prostě něco jako a M jako moc ne, už no. víš, jak to bude Většinou, ten většinou já jsem takový strašně jako extrémně nerozhodný overthinking člověk. Takže já dokud jako nemám přesně tu vizi, tak já, já, jako budu nešťastný, protože já si pak budu říkat, co kdyby to jako bylo růžový a ne hmm. modrý, a co, co kdybych tohle udělal na a to ne na a to. A musím to vidět a musím říct, OK, tohle to nefunguje, udělám něco jiného. Jako jediný plátno, který jsem jako teď mám ještě vlastně vystavený, to kaligrafický, tak, tak vlastně vzniklo tak, že to bylo úplně jako fuck up od začátku do konce. Já jsem, já jsem měl prostě bílý plátno doma, jako nachystaný na někdy, a, a, z jiného jako obrazu mi zbylo strašně černý barvy. Tak jsem jako mě byl líto s tím jako to vyhodit nebo to nechat zasknout, tak jsem ten zbytek jako, prostě načmáral na to plátno. Jen prostě štětcem jsem tam jako, udělal nějaký, jako, by, ať to tam dostanu a že teda možná tu bude černý plátno a pak na to něco udělám. A koukám na to plátno a ono to mělo takové hezký, jako že to šlo jako, z, tý, jako té šířky pěkně jako do takové jako kouře. Tak si říkal, no z toho by mohlo něco vejít, nechám to uležet. Uh, potom jsem dělal něco se sprejem doma, jak jsem jako seknul a já jsem ho jako nedopatředím jako probombil prostě z vrchu a začalo to stříkat všude. Takže jsem vzal to plátno a ten sprej jsem nechal prostě dostříkat na to plátno, na to černý. Takže už to tam mělo jako ještě další jako element těch šplíchanců s tím jako rozmazáním toho štěce. A já jsem na to furt tak koukal, a říkám, ty vole, já si to vyfotím a udělám si nějakou kaligrafii, na to bude hezký. Tak jsem pak na to dal tu zlatou, a, a měl jsem tam vlastně nějaký, nějaký nápis, takže a, a už mi to dávalo myšlenku, že jako z, jako z nějakého bahna, prostě ze země nahoru do toho světla, tak už jsem v tom viděl nějaký jako symboliky a tak. A to jsem potom ještě, když jsem to namaloval, tak jsem zjistil, že jako ty konce, ono to byly takový dlouhý čáry, a dole mi neseděla jako ta šířka jak nahoře, jsem to posral prostě, to bylo nějaký křivý. Uf. Tak jsem říkal, ty vole... <laughs> Tak jsem to dole zasprejoval, tou černou, Aha. takže to měl chytla ta zlatá i hezký gradient a na tu a ten spodek jsem udělal jen takovou lesklou černou, takže v noci ti to zmizí a vidíš jako zlatý písmo vystupovat z té černý a přes den tam vidíš tu černou jako uh -huh. kus a tu zlatou. Ale jako od začátku dokonce to byl fuck up, který fuck up. mám jako doma a strašně ten obraz miluju, protože jako že strašně se mi líbí. Hodně lidí mi jako řeklo zrovna jak na té výstavě, že tohle se mi zrovna líbí. A je to prostě fakt, jako od začátku do konce to prostě se mi něco posralo. A nakonec jako vzniklo tohle. <laughs> myslíš si, že v těch tvých věcech, který děláš, se jako odráží to, v jaký se životní situaci, jak se cítíš, jestli jsi šťastný, nasranej, tak myslíš, že to v těch věcech, co třeba děláš jako sám tu svoji tvorbu, že to v tom je jako je vidět? Já. Nebo si emoce nepřenášíš jako úplně jako svoje, takhle do. Jako já, jsem, já jsem vždycky chtěl, nebo přál jsem si, abych byl takový ten umělec, který jako ten filtruje ty emoce, dává na to plátno, on to jde vidět a já prostě lidi si řeknou, uh -huh, on tady vypadal, uh -huh. prostě, že je prostě úplně v prdeli psychicky. Ale i když jsem udělal velmi jako depresivní jakoby malbu nějakou, tak jako pár lidí na to řeklo, že to nevypadá, že bych byl v depresi. Uh -huh. Takže evidentně to tak u mě nefunguje. Možná, možná, nevím, musí jiný přístup jako k tomu jako nasraně, možná házet barvy na plátna nebo, nebo něco. Uh, možná jako že v nějakých spíš, jako když dělám tu kaligrafii nebo jako lettering, tak možná jako v těch messagech jako to, ty uh -huh. slova, které tam píšu. Slovek, jasně, jasně, to to jasně. jsem začal poslední dobou dělat, že teda jako v jakým jsem rozpoložení, tak jak to cítím, nebo jakýkoliv problém, tak tam napíšu. Skurvený debil prostě, <laughs> hmm. jo, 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 ano, <laughs> řidiš autobusu, ty vole. <laughs> Přesně tak, no, jakože možná by to mohlo být zábavný dělat to doslova. <laughs> vyfotit si vždycky toho týka. A, a, jo, a dát přes tu fotku mu to, ty vole, dobrý no, dobrý koncept. Myslím, že jo, no. jakože na nějaký nápad tady <laughs> asi. <laughs> OK. Jaká je podle tebe aktuální situace jako ve světě, co se týče nějaký jako vizuální jako stránky? Myslíš, že to jde do prdele, nebo se to jako, kam myslíš, že to míří třeba? Já si myslím, že to asi nemůže jako nikdy jít do prdele. Jakože vždycky bude záležet na, to, na těch lidech, kteří to vytvářejí a těch fanoušcích, kteří to jako supportují. Takže podle mě vždycky bude nějaký trend, který vymění jiný trend možná. Uhum. Nebo u nějaký, nějaký bublině lidí, jakože podle mě, když žiješ bublině grafitáků, tak furt vidíš jako podobné věci, které se maximálně zlepšují technicky a zároveň, když máš jinou bublinu nějakých jako akademických malířů, tak vidíš taky úplně jiné věci. A myslím, že, jako, že se to jako ani nekurví, Možná tak jako spíš zlepšuje, že prostě jako ty lidi okay. dělají to, co je baví a dělají to furt, co vidím jako mainstreamově možná jako že víc, tak se vrací uh, zpátky takový ten jako by dirty úplně jako styl. Jasně. Ale říkám, že možná je to tím jako mou bublinou, že, jo, jako, jo, jo. že mám by poslouchám Machine Gun Kellyho, Blackbeara a tady tyhle ty lidi. A, a, všichni jako okolo vlastně začínají jako tíhnout těm grafikám jako, nebo vizuálům obecně podobnou takovou tou jako cestou, jo, jako hodně punkovou. Takže to mě, mě to baví, jako třeba taky ten punk street art jako kombinovat s tou jako, takovou velmi estetickou jako kaligrafií, jako fancy. To jsou strašně dva dobrý protipóly, které jako spolu fungují ale podle mě záleží vždycky jako na bublině, ale rozhodně si nemyslím, že by to šlo do hajzlu, že, že, by se to nějak kurvilo. Musíš asi, jako že, no. No, jakože třeba u některých oborů to můžem říct, že to tak je, že prostě se všechno jako zjednodušuje, aby ty lidi nemuseli nad tím tak jako moc přemýšlet, takže prostě muzika jde taková jako pím bam bam, šel jsem ven, bla bla bla, víš, muzika jako Muzika je úplně asi jiný téma, jednoduch, jako, jednoduchý, jednoduchý, prostě, že se zjednodušuje pro ty lidi, kteří prostě nechtějí v tom ne nehledají v tom nějaký pocity, hledají v tom spíš jako entertainment, prostě jako zábavu, aby se to mohli zaspívat i ožralí prostě, no. takže ta muzika se jakoby zjednodušuje v nějakém měřítku, určitě jsou tady výjimky, ale globálně se to podle mě jako zjednodušuje. A možná i filmy, vlastně, jako taky ty zápletky už nebejvají moc složitý, spíše mm, mm, to mm, o těch efektech, o, o, o tom, jestli tam hraje Brad Pitt, prostě, ale jako ten příběh už třeba na něm tolik nikdo moc ne, jako nemaká, tak jestli vlastně v umění se to jako takhle taky děje, myslíš, nebo že tam je to je, prostě? Já si myslím, že ne, že ty, lidi, že ty lidi to dělají furt. Stejně samozřejmě existují jako případy nebo jako výjimky, kde si ty lidi samozřejmě jako snaží nějak jako ulehčit práci tím, že vymyslí něco, nechají to namalovat já nevím, studentíky nebo vlastně někoho za ně, nějaký tým, který mají uh, ti to jako načmárají něco jednoduchého, abstraktnějšího a pak to prodávají pod svým jménem, na kterým jako režijou. Tady ty lidi mě trošku jako serou, ale, ale jako OK, no, pokud jim takhle funguje biznis, tak hmm. uh, můžu, mohl bych to dělat taky, že takže jako nebudu jako tady hejtovat, že prostě ty to děláš tak, ty, ty to máš jednoduché a máš za to prachy, protože bych to jako mohl taky tak praktikovat. Ale spíš jako já jako nechci, nebaví mě to, baví mě právě asi, ten proces. To, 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 že jsem třeba teď dělal taky jeden obraz po dlouhý době realistiku a tak jsem jako trpěl u toho. Ale ten výsledek jako byl skvělý, že potom jsem na to koukal a říkal jsem si wow, že stálo to za to. Že to ulehčování, jakože ať si jako každý dělá, co chce, no. Ale jako, jak máš pravdu, že ta muzika a filmy jsou jako větší jako důkaz toho, jak se to teď jako zaměřuje ja, na prachy ja, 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 a, ja. a nějakou slávu, než jako na to udělat dobrý film s dobrou zápletkou, na který musíš přemýšlet, protože to je prostě jako velký nějaký koloběh jako prachu a, a celebrit a asi no. Hm. že u té muziky to třeba je tak, že ten člověk nevyjadřuje, jak se cítí, ale vyjadřuje tak, jak se snaží a jak si myslí, že se cítí ty lidi, aby yeah. on jim jakoby trefil do té do jejich nálady prostě, nebo něco. Uh, to je, asi no, jdem od toho pryč, ale to uh, mám tady jako téma, ty to, to trošku načal, nějaký kopírování možná nebo něco takového, tak to si necháme do Patreonu, to jsem se na to chtěl určitě zeptat. Mám tady poslední věc ještě, která mě zajímá, co je Vampire Clothing. Uh, haha, to je takový taky další pozůstatek, uh, je to já jsem jako měl ambici udělat si značku, hmm. protože tenkrát, jako když jsem dělal ještě hudbu, tak jsem jako strašně obdivoval, nebo líbilo se mi, že prostě spoustu interpretů má, má svoje nějaký hadry, který nosí. Byl to Kit Ink, který měl alumny, Taiga uh, měl taky něco svého uh, a, a podobně. Takže mě to jako bavilo v letom a, a říkal jsem si, že je fajn, že podpořím takhle, jako ty lidi kupují, ale chtěl bych mít jaký něco svého, něco specifického pro mě. Takže jsem si vytvořil tohleto. No. Je to, vlastně vzniklo to díky tomu, že jsem vlastně v ostřední, jako chodil strašně pozdě spát, učil se přes noc a všechno. A, a zároveň jsem strašně miloval, food milu jako upírskou tématiku. Mm -hmm. to, to, je prostě něco, co jako jsem fakt jako by 16-letá teenagerka, jako co se týká upíru. Tak jako, kromě ta Twilight mě moc nevzalo, <laughs> když jsem jako u těch teenagerů, ale jinak jako upíří filmy, seriály, to strašně jako žeru. Takže tady spojení tady těch dvou věcí mi proto jako vedlo k tomu udělat si jako, ok, tak já budu mít Vampire Clothing, prostě fakt mm, fuck sleep, mm. jako by uh, takový ten claim. A tak jsem si udělal pár kolekcí a jako ty mám jako mám ten Instagram doteď nějak jako živej, mm. ale, ale, už to nějak moc nepraktikuju, no je to takový jako, že už jako finančně a časově se mi to nevyplácelo. A neměl jsem na to hlavně ten čas, který bych do toho chtěl věnovat, protože jsem si chtěl dělat pak i vlastní střihy trošku a mít to trošku jako nějakou jako přidanou hodnotu, než jenom potisk. Mm, mm. Takže jsem takhle udělal poslední kolekci, vlastně to jsem tenkrát udělal, že měl jako našitý něco ještě navíc, měla to i nejstřích kamarádka, mi to trošku by uh, vypimpila. Takže tohle to, no, teď jsem si jako v koroně jsem si třeba udělal jako rebranding takový malý, že jsem si udělal jako nový logo, mm -hmm. a, ale to mám furt jako v šuplíku a nějak to tam, uh, nějak to tam čeká na správný čas, než jako si řeknu už to, nebo jako, že asi hodivní značka úplně, mm -hmm. že bych to hrotila nějaký můj jako merč nějaká nějaký clothing line jakoby pode mnou, no. Okay. Takže, ale jakože furt to mám doma. A máš v... jako naskladněný nějaký věci jo, ještě, jo. takže kdyby někdo po poslechu tohle podcastu se na to chtěl jakoby podívat. Určitě, tak vlastně na mým Instagramu mám, mám vlastně uh -huh. hned uh -huh. direkt jako na ten účet toho, uh, toho Instagramu. A může si to koupit. A může, může se na to podívat, jsou tam webovky, může napsat anebo si to koupit a mám tam vlastně jako snebeky, na který jsem extrémně pišnej, protože okay. jsem si vlastně vymyslel úplně jako od základu, jakože že kšilt bude mít prostě kůži nahoře černou, takou hadí, nahoře černou, ve dole jako červenou. I, I vlastně jak máš vždycky takový ty kolečka jakoby kolem, uh, takový ty, co tím mají jakože filtrovat nebo prostě mm -hmm, tak, tak mm -hmm. místo kolečka to mám jako kapku krve jakože dokola. Wow. Já jsem to jako fakt vytunil a našel jsem prostě výrobce, který jako to celý udělal podle nějakých nákresů, nějaké grafiky, tak to fakt jako vyrobili prostě ve dvou variantách a, a mám to doma, no, tak, a, úplně jsem si to fakt postavil od, začátku, jako od základu. A takže to mě strašně baví, no. Takže to si můžu lidi koupit, to budou budu, to budu dál. <laughs> Super, tak jo, tak jsem tady udělal promo, jinak ještě uh, na závěr bych teda chtěl říct, že uh, kdyby tě lidi chtěli najít na Instagramu nebo nějak, jak tě najdou? Najdou mě na Instagramu jako David Jones, píše se to do a v i -E OK. A to je asi jakože že mám, mám i webovky, ale to je všechno jako tam. Přes ten Insta, jako fungují nejvíc, takže tam mě najdete. Kdyby chtěli něco namalovat, dárek pro někoho nebo pro cokoliv. sebe, cokoliv. Cokoliv, cokoliv, tak jo, tak víte, kam napsat. A já bych ještě chtěl říct, abyste dali odběr na tenhle kanál. A když si máte nějaký dotazy, můžete to dát do komentářů, pokusíme se na to třeba odpovědět nebo něco. A my pokračujeme na Patreon, takže pokud chcete vědět uh, ještě nějaký další věci, mám tady nějaký témata, oba dva jsme fanoušci MGK, takže o tom bych se chtěl pobavit. Chtěl bych se pobavit o nalakovaných nechtech, jaký máš, protože je to taková zvláštní věc, která se mi líbí, ale to všechno probereme v Patreonu, takže díky všem za podporu, díky, že jste to dosledovali, díky, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání. Jdeme na Patreon. Bonusovou část podcastu Spotlight můžeš už teď poslouchat na platformě Patreon. Link v popisku videa. Chtěl jsem se tě zeptat, protože my jsme oba dva vlastně jako fanoušci Machine Gun Kellyho, jako dlouhodobí dlouho, už, dlouho. Víme, víme o sobě, <laughs> takže uh, on prošel docela radikální změnou, já jsem o tom dokonce točil i video, ale... Furt by bylo dobrý, kdyby zůstal u repu, jakože tam by se asi jako nic nepokazilo. Ale to, že ho umí dělat, neznamená, že ho jako musí dělat, protože ty fanoušci to očekávají. Kolikrát se mi to stalo s Emříkem, že prostě vydal věci, které přesně odrážely to, co se mně děje. A to, jak jakmile si jako takhle jako úplně relate než jako s tím člověkem, mm, tak, tak to je maximální. Já z pozice fanouška bych měl jako říkat, tohle nesmíš dělat, tohle musíš dělat. Jo, buď ten interpret udělá něco s čím jako já, akoby, furt jsem v pohodě a furt mm, mě to baví, a mm, anebo bude jinou cestou a já si říkám, OK, tak teď už ho poslouchat nebudu, ale furt tady budou starý songy, ten, ty střihy a všechno bylo už takový, že ne každý chlap by si to na sebe vzal, růžová, nerůžová. Jo, a, a možná to bylo inspirované já tím, že hrál prostě v tom The Dirt a, mm, a ty Motley Crew prostě měli taky totální jako crazy outfity. Ty, on je jakoby buzeran s nejhezčí holkou na světě, vole. No. ale tak nevím. No, tak... A ty jsi narazil na ty lakované nechty a já vlastně vidím a už jsem to viděl jako dřív, že jako máš taky nalakované nechty a... Mám pocit, že to byl jen jako takový ten strach jako z toho, co lidi řeknou okolo, že jakože bylo to zase něco ještě další, co člověk na sobě může udělat a nepřišlo mi to jako by nějaký jako ženštilý. Uh, začal jsem to víc a víc vydávat na, na různých jako umělcích, že prostě mají ty černý nalakovaný oprejskaný nechty. Že lidi, že OK. To je divný, ale ale dobrý. to jako líbí strašně, nevím, jestli bych to mohl nosit ty vole, jestli se k tomu někdy dostanu, ale jako ale to by to sluší, vypadá to děkuju, dobře. Děkuju. Ty vole, To by to jde, víš, jako, že... <laughs> Tak to jsem rád, že, že, to, je že cool, to. A oba nám, dva vole uh, jsme stoprocentně hetero, jsme. A máme <laughs> líbí se nám lakovaný nechty, takže. Jasně tak. A líbí se nám holky. <laughs> líbí se nám holky. <laughs>